Bělá pod Bezdězem je nejen místem s řadou historických památek a bohatou historií, ale také současné město, kde se žije, pracuje a bydlí. A to přináší řadu problémů i jejich řešení, plánů i novinek, které pro všechny připravuje vedení města. V měsíčníku Minuty z Bělé je vaším průvodcem starosta města, inženýr Jaroslav Werner. A zase se potkáváme ve škole na Tyršově ulici, ve škole, kde probíhá velká modernizace a výstavba družiny. V rychlosti a v krátkosti nahlédneme do prostor, které se pro výuku a pro funkci družiny začínají připravovat. A podrobnější prohlídku této budovy si uděláme, až bude všechno nastěhované a všechno komplet hotové. Tak to byla malá ochutnávka z prostor, kde se staví nábytek a za mnou vidíte školní zahradu, na které začneme pracovat hned, jak stavební firma a nábytkáři opustí interiér budovy školy. A současně, když už jsme v těchto prostorách, tak se podíváme i na to, jak probíhá práce na opravě střechy kláštera. No a na těchto záběrech můžete vidět všechny fáze opravy střechy, to znamená od překrytí fólií, potom prkna, vrácení zpátky původní střešní krytiny a její nátěr na červenou barvu. Za mnou vidíte revitalizovaný prostor parčíku u České brány, který se nachází u Mělnické ulice a který je občanům přístupný od červencových letních dní. Naší motivací k vybudování parčíku u České brány byl i důvod, že tento unikátní prostor byl dlouho veřejnosti nepřístupný. Součástí parčíku je mlatová cesta, odpadkové koše, lavičky, ze kterých můžete zhlédnout jednu z nejstarších a nejkrásnějších dominant města Bělá pod Bezdězem, a sice Českou bránu. Jak v jednom z minulých dílů avizoval pan starosta, můžu vám dnes představit nově vybudované dětské hřiště na Výsluní. Kompletní cena za realizaci tohoto dětského hřiště na Výsluní činí necelých 390 tisíc korun. Od firmy Škoda Auto jsme pro realizaci tohoto projektu získali 250 tisíc korun a já bych chtěl jejímu nadačnímu fondu Nové Boleslavsko tímto poděkovat. Takových motorek a krásných ženských, když to řeknu neslušně, jsem tady ještě neviděl. Kde to jsme? Jsme v Bělé pod Bezdězem a na akci na náměstí a pořádáme akci Ladies Ride Camp. Pane místostarosto, vy jste to nehlásili dopředu, takových ženských tady máte? Ale hlásili, pane Stýblo, a moc rádi. Tam jako městu a jako vedení města je nám velkou ctí a potěšením, že město může být jedním z partnerů tak úžasné akce, jako je Ladies Ride Camp 2020. O to větší radost máme, že se koná v Bělý pod Bezdězem na našem území v příměstské části Vrch Bělá v areálu Adventureland. A jak už jsem říkal ve svém úvodním slovu před chviličkou, já bych chtěl dámám popřát, ať se jim tento event krásně povede. Je to, z mýho pohledu je to úžasný projekt. Přeju dámám krásný víkend a ať všechno běží tak, jak má. Ať akce celá proběhne ve zdraví a ve spokojenosti všech nádherných účastnic. A Ladies Camp, co to všechno znamená? Ladies Ride Camp znamená vlastně podpora ženských na motorkách nebo na motocyklech, žen v jedné stopě. Je to o seznámení se, je to o učení se nových věcí, o vyzkoušení motorek, který vlastně doma třeba nemají ty holky, ale vždycky si je chtěli projet. A je to, aby jsme se prostě potkali a řekli si ahoj, jsme tady. Takže motorky a silné motorky už nepatří jenom mužům, ale i ženám. Jak je to složitý na tom jezdit? Tak to bych možná doporučila tady nějakého zkušeného jezdce, protože já se zatím mezi ně úplně neřadím a sama jsem v té fázi, kdy jako polehoučku zkouším to jednoduchý a slabý, ale tady Lulu nebo Lenka určitě o tom poví víc.
Tak já teda bych se nerada pasovala sama do role zkušené jezdkyně, do toho mám opravdu velice daleko, ale je to hlavně o tom, o nějaké sebevdůvěře a o nějakém jako zdravém úsudku a hlavně se do ničeho nenutit a nenechat se do ničeho nutit. Čili my bychom rádi poskytli přesně holkám to, aby si vyzkoušeli nejrůznější styly jízdy, nejrůznější kubatury a aby sami viděli, na co chtějí, z čeho, jako na co si troufnou, z čeho dosáhnou a aby se nenechali ničím ovlivnit, aby si prostě udělali ten názor vlastní a aby v tom aby byly zdravě podporovaný to jejich zdraví, sebevědomí a odvaha. A jak je to s řidičským oprávněním na takto silné motorky? Tak samozřejmě musíte mít řidičské oprávnění na danou kubaturu, takže tahle akce nepodporuje to, aby sem holky přijeli bez řidičáků a zkusili si ježdění na motorkách, protože ta akce probíhá normálně na veřejných komunikacích, takže každá, která si chce zkusit danou motorku, tak musí mít daný řidičský oprávnění. Kromě skútrů, který tam teda taky máme. A co připravujete do budoucna? Do budoucna určitě bychom rádi tenhle ten kemp vlastně rozšířili. Letos máme první ročník, nebo takzvaný jako ročník nultej, kdy se snažíme ukázat vlastně všem našim partnerům, že to umíme, protože jsme vlastně zkušený organizační tým, který dělá větší akce, který dělá moto akce už dlouho, ale nikdy nebyly jenom pro holky. A vlastně doufám, že tímhle nultým ročníkem se nám podaří těch partnerů třeba na příští rok přilákat víc a udělat to zase jako větší, ale samozřejmě s tím, aby ty holky, je to jako pro ty holky primárně, takže aby ty holky měly víc zábavy a v tom bychom chtěli pokračovat. Tak. Máte věkový omezení od do? Tak věkový omezení máme, je to daný vlastně tím řidičákem samozřejmě, když by chtěla vzít asi nějaká maminka svoje dítě, tak bychom tomu úplně nebránili, ale primárně komunikujeme to, že to je prostě na ženský, na holky, aby si jako odpočali, aby to bylo jenom o nich. Takže máme vlastně nejmladší účastníci naši, tak jsou spíš jako v organizačním týmu, nejsou to úplně tak jako účastníci jako takový. Nechte manžela a děti doma. No a neříkáme to tak jako úplně jako naplno, ale samozřejmě je to prostě primárně pro holky, ženský, dámy, tak aby si to užili sami o sobě, se sebou. A co takový muž nebo manžel nebo partner řekne, já chci jet s tebou? No tak přijet jako nějaká opora psychická, že se třeba prostě dáma bojí prostě jet nějakou jako větší dálku. Samozřejmě jako doprovod super, může, my ho tam jako rádi přivítáme, ale tak necháme ho vypít tu kávu a pak ho zase hezky otočíme, protože je to prostě kemp pro holky, který prostě tam mají být jako sami bez těch pánů, takže nikdy příště. Pane místostarosto, na závěr, co kdyby náhodou dámy na motorkách chtěly přijet znova? Uvítáte je tady? Velmi rádi. Prostranství před saunou už je v plném provozu, jak můžete za mnou vidět, a pokračují práce na prostranství před Sokolovnou, kde budou k dispozici i pro tržnici nové dřevěné stánky, parkovací místa, trochu zeleně a místa na odpad. A pracuje se také na hřišti u vodojemu. Máme pod hracíma prvkama nový koberec, máme nový lezecí jehlán a na vybetonovaném hřišti se brousí povrch, aby se dokonale připravil pro položení tartanu, který už je konečně dovezen a bude se moct tedy pracovat na finálním povrchu. A jsme v ulici Nad stadionem, kde je plánovaná investice, oprava této komunikace. Tady je vše proto připravené. Je tady připojení na plyn, všichni jsou připojeni na kanalizaci, takže můžeme udělat finální povrch. Dost často sem jezdíte například ke kadeřnici. A nyní jsme ve Fortenské ulici, v místě, kde nás čeká vynucená investice. Rozpadla se opěrná zeď, museli jsme udělat zajištění v havarijním stavu, projektovou dokumentaci, schválení od památkového ústavu, stavební povolení, výběr zhotovitele
a tyto všechny disciplíny jsme absolvovali, takže mohlo dojít k předání staveniště a zahájení prací na vybudování nové opěrné zdi.